z Hobby for Sport. Máme tam jedno taneční vystoupení 141. No paso, Vasíko Roman Hujer, Los Floritos CZ. Y Mario Crespo, otra vez, acabando. Alegría en mi mente. Alegría en mi mente. Dámy a pánové, Ruedovi Casino, ač to tak třeba nevypadá, tak to byla prosím vás taneční improvizace. Jak jste si všimli, tak jeden z kolegů hlásil skladbu a hlásil jednotlivé figury a páry teda improvizovali podle jeho vedení. Takže ještě jednou děkujeme, že jste nám přivezli ukázat Ruedu, rádi jsme se na to podívali. Doufám, že vás příště ukecám, že budete na ty párový tance samostatný taky všichni, jo? A kdo chcete zkusit Ruedu, tak se můžete Romanovi ozvat. Děkujeme moc, ještě jednou velký potlesk, prosím. Hudba hrála potichu samozřejmě proto, aby se slyšeli.